Tady je OK1 Karel Urban Rudolf. Ze svého stanoviště vidím padat zářivý objekt. Mayday, mayday, mayday. Opakuji, tady je OK1. Došlo k omezení činnosti běžných elektronických zařízení. Nad oblastí panují nepříznivé podmínky. Že se v oblasti nacházejí zdroje ionizujícího záření. Je nutné sestavit průzkumné týmy. Svůj tým sestavila i Fakulta elektrotechnická ČVUT v Praze. Přihlásili se dobrovolníci z řad studentů vysokých i středních škol a pod vedením zkušených vědců a pedagogů vyrazili na základnu do jižních Čech. Mise měla takový ohlas, že přilákala i televizní reportéry. Cílem mise je lokalizace a identifikace neznámého objektu. Vzhledem k přírodnímu terénu je také potřeba se vypořádat s nepříznivými okolnostmi. V místě není zdroj elektrické energie ani funkční internetové připojení. Letos jsme vymysleli jako specialitku, a to je pád mimozemského objektu, kdy jejich úkolem je, že jsou průzkumníci a musí ho nalézt. Máme tady vlastně spojeno několik disciplín, ať už z nějakého přežití v přírodě, tak hlavně mimozemská loď zahodila nějaké radiomajáky, tak je musí lokalizovat. To ovšem nebyl jediný úkol táborníků. Musí se postarat i o přežití v táboře. Přijedou na místo, kde není kromě stanů nic, musí si obstarat elektřinu, musí si obstarat vlastně veškeré věci pro to, aby mohly fungovat jako co se týče vlastně žití v tom kempu, a pak v rámci nějakého úkolu si musí připravit elektroniku, zařízení, prostě software pro to, aby mohli prostě splnit úkol. Tohle to je první v podstatě plovoucí elektrárna na uhlíku, kterou si tady studenti museli připravit, protože jsme tady bez elektrické energie, to znamená veškerý zásobování v podstatě berou tady z té lodě a mají tím nabíjenou baterku, nabíjí si tím notebooky, protože celý ten tábor, ten kemp je vlastně o elektronice, o elektrotechnice, no a ta nejde dělat bez elektriky. Pro mě je to hlavně jako seznámit se s těma učitelama a také jako dovědět se něco o té radioamatéřině, protože k tomu nemám moc přístup, a také jako super kolektiv tady je. Naprosto všechno, ať už teď hledání nějakých signálů nebo třeba další pájení, všechno. Jakmile bylo vše připravené, pátrací týmy dostali poslední instrukce, vysílačky, mapy a kompasy a vydali se hledat ztracený objekt. Ale pojďme si to ukázat pěkně po pořadě. Začali jsme seznámením s celkovou situací. Co vlastně se bude dít? Jedeme na místo, kde není nic, kromě nějakých stanů, které asi teďka budou docela hodně mokré, takže je potřeba to dát dokupy. Pak vlastně sami si taky budete muset vyrobit všechno, co budete potřebovat pro tuhletu lokalizační misi. Pak nastoupil specialista na konstrukci detektoru radiace. Vy se tady na Felcampu setkáte, pokud vím, tak pouze s detektory, které jsou založeny na polovodiči. Takže bych to trošku tady to víc probral, jak to funguje. Teďka už k praktickému řešení. Tady je obyčejný zesilováč. Chcete něco k tomu? Jo, no, to tam je ta modrá věc. To je gateway. To je gateway, přesně. Ano. To je všechno k tomu, co máme? Jo, to by stačí. Jasný, vyrotový kabely tam byly, těch tam nějaký máme. Dále bylo potřeba vybrat správné vybavení ze skladu materiálu elektrofakulty. Co se tak asi bude v terénu hodit? A pak vše naložit a přesunout do cílové oblasti mise. Na místě musíme zajistit ubytování, základní chod tábora a stany pro experimentální a vývojové zázemí. Klíčový je zdroj energie. Pod vedením našeho specialisty na fotovoltaiku vznikla první plovoucí sluneční elektrárna na Orlické přehradě. Během druhého dne mise se část týmu věnuje konstrukci dozimetru. A softwaroví experti zprovoznění a dekódování komunikace na technologii internetu věcí označované LoRa. Při experimentech pomáhají i naši hosté od sponzora mise, společnosti TTC Marconi.
I další den týmy nepolevují v úsilí a snaží se dokončit stavbu dozimetru. Předpokládáme, že část trosek vesmírného objektu bude vyzařovat radiaci. Bezpečnost je na prvním místě. Ovšem záření bude velice slabé. O to citlivější tedy musí být náš detektor. Část týmu vyráží po krátkém proškolení trénovat oblíbenou radioamatérskou hru Hon na lišku. To se bude hodit při hledání černých skříněk ze ztroskotaného neznámého objektu, protože je třeba radiopřijímačem přesně zaměřit a najít zdroj vysílání. Cílem je nalezení 3 černých skříněk. Ale pozor, vypadá to, že jsme zachytili i falešný signál. Po jejich nalezení se týmy snaží dekódovat zprávy a získat indicie pro závěrečnou etapu mise. Nezapomínáme ale ani na pravidelnou stravu, pitný režim a uvolnění i debaty v záři táboráku při zvuku flétny a kytary. A jdeme do finále. Jednotlivé týmy provádějí poslední testy a úpravy sestavených dozimetrů. Rekapitulují informace, které získali z jednotlivých indicií a snaží se vymyslet vhodnou strategii pro nejefektivnější postup. Co nás čeká? Jaká jsou rizika? Týmy vyrážejí hledat zbylé trosky neznámého objektu. Někteří provádějí lokalizaci na základě získaných indicií, jiní spoléhají na zprávy zachycené na technologii LoRa. Čem pozor? Jen jeden radiomaják ukazuje pravý cíl. Cílové oblasti pak pomohou dozimetry odhalit správné skupiny předmětů, pravděpodobně mimozemského původu. Ten, který vyzařuje slabé radioaktivní záření, je ten pravý. Všechny týmy byly nakonec úspěšné. Na identifikované dopadové ploše se podařilo každému týmu získat vzorky neznámého paliva. Na památku si účastníci odvážejí spečené pozůstatky pravděpodobně mimozemského původu. Na některých je rozeznatelné logo ČVUT. Že by univerzita spolupracovala s mimozemskými civilizacemi? Mise byla splněna, diplomy předány. Ještě závěrečné foto, balíme a vracíme se do šedé reality. A co vy? Jestli nechcete přijít o jedinečné zážitky v přírodě a dobrodružství s elektrotechnikou, nenechte si ujít vyhlášení dalšího ročníku Felkem 2021. Akce je určena pro zájemce o praktické využití elektroniky, informačních a komunikačních technologií, zejména pro studenty i studentky středních škol a gymnázií starší 18 let a jejich kolegy prvního ročníku naší fakulty. Thank you.